Naše tabulka již obsahuje některá data, proto si nyní ukážeme, jakým způsobem můžeme tabulku naformátovat. Většinu nástrojů, které budeme pro formátování potřebovat, najdete v panelu nástrojů. Můžete tak změnit řez písma, barvu textu, barvu pozadí tabulky, možnost zarovnání vodorovně i svisle, nebo možnost sloučit více buněk do jedné společné. Tabulku také můžeme vybavit ohraničením. A protože v druhém sloupci se nacházejí informace o tržbách, nastavíme si vhodný formát pro tato čísla. Nastavení formátu můžete provést opět v panelu nástrojů nebo přímo v menu Formát pod položkou Číslo. Zde můžete vidět několik základních typů, z nichž typ normální představuje formátování bez přidání jakýchkoliv parametrů, jako je počet desetinných míst, oddělení tisíců a stovek, mezerou a podobně. Zde z předvolených možností číselných údajů, finančních, měny, procent nebo datumu a času vybereme položku, která nám nejlépe vyhovuje. V našem případě se jedná o tržby, takže zvolíme měnu, a to bez žádných desetinných míst. Vidíte, že text je automaticky naformován. Je zde přidán znak korun českých a je zde přidána mezera. Toto formátování by mělo vždy probíhat prostřednictvím menu Formát, nikoli v ručním zapisováním hodnot, jako jsou procenta, koruny nebo jiná měna.